já tě slyším, ale tak si myslím, že já to prostě hodil do ty představení, to jsou dál. Jestli to máte čekováš, ale se nám stane, že se nám mikrofon, že snad nám přišel teďka dávky, protože zase asi na druhé straně závodiště, že jo? No, byl jsem na druhé straně závodiště té vrchní
nebo na sekci číslo 13 bouda. Nevrátila se přes boudu zpátky na kola, kluci zkusí pokračovat.